Pro ty následující dva týdny kampaně budu počítat s tím, že to hlavní, o čem se tady budeme bavit, je, jestli v naší zemi bude nadále panovat chaos a populismus, anebo jestli se vrátíme k tomu, že budou platit pravidla, že politici budou dodržovat to, co slíbí, že budou s lidmi komunikovat transparentně a že budeme důstojnou a důvěryhodnou zemí pro naše spojence. Mechanicky, matematicky sečíst podporu, ostatně o tom by mohl vyprávět Jiří Drahoš právě v minulých volbách. Děkuju. No. Prosím vás, omlouvám se vám za změnu programu, musíme být flexibilní, teda případně příjezd paní Nerudové. Děkuju.